Na povlovných úbočích v Kladenském kraji ležela česká obec Lidice a v jejím středu kostelík s prastarým základem. Po atentátu na Heydricha rozmetal teutonský běs kostel, jako by chtěl v lidech umlčet jejich. Na výstrahu měli Lidice navždy zmizet z povrchu země. Lidice byly zničeny, muži povraždění, ženy a děti odvlečeny. Ale vyhubit víru národa ve spravedlnost se německým vrahům nepodařilo. Tato víra přivedla statisíce poutníků o 3. výročí lidické tragédie na místa, kde stály někdejší Lidice. První lidická tryzna se konala jen pár týdnů po skončení války, 10. června 1945. Byla zlomem naší národní historie. Záběry zpětního setkání desítek tisíc poutníků natočil kameraman zpravodajské Aktuality Čeněk Zahradníček. Na území obce, kterou Hitler přikázal vymazat z mapy, se objevil již podruhé. Předtím zde byl v červnu roku 1942 s Janem Kučerou. Jan Kučera a Čeněk Zahradníček se znali v podstatě už od hnutí filmových amatérů ve 30. letech a v roce 1937, když se ustavoval zvukový týdeník Aktualita, a Kučera se stal jeho šéfredaktorem, tak hned pozval dopisem Čeňka Zahradníčka ke spolupráci v červenci 1937. Čeněk Zahradníček udivoval nejen svými uměleckými, kompozičními schopnostmi, ale především úžasně technickými expozičními záběry a v podstatě od té doby Čeněk Zahradníček je absolutně u všech klíčových úzlových událostí kulturních, společenských, politických, ať už předmnichovské republiky, doby protektorátu, ale i poválečných situací. Praha. Naše zvuková reportáž je jedinečným dokladem o tom, s jakým nelíčeným rozhořčením odsoudili čeští lidé atentát spáchaný agenty nepřátel na zastupujícího říšského protektora, jak upřímně odsoudili zločinnou činnost londýnské a moskevské emigrace, Čechy a Morava. Ve své řeči ocenil ministr dopravy a techniky dr. Kamenický nesmrtelné zásluhy zesnulého zastupujícího říšského protektora SS Obergruppenführera Heydricha, opracujícího českého člověka. Zničení Lidic propuklo hned den poté, co byl Reinhard Heydrich za mohutných salv čestné jednotky uložen do hrobu. Byl to čin vyvolaný pocitem méněcennosti rasy, prohlásil Heinrich Himmler při své pohřební řeči. Od toho atentátu uteklo 14 dní a gestapo, profesionálové, posílení ještě z centrály, z Berlína a dalších 7 000 pátračů po 14 dnech vlastně nic neměli. A tak se rozhodli, že tu pravdu dostanou tím, že spustí děs. Já jsem se narodil 24. dubna 1942. To znamená, že mě bylo 7 neděl do 10. června, kdy Lidice byly vypáleny. Tetička, co mě vychovávala po válce, když jsem přišel o celou rodinu, mě vyprávěla, že 9. června byla se mnou maminka v Dejvicích, Pražáci znají u Klaťáku, kde ona bydlela a v tom domě byl dětský lékař nějaký Frič. A večer
řekla mamince, aby jsme tam zůstali, že může jet zítra ráno domů, do Lidic. Ale maminka říkala, že František, to je můj otec, že čeká, aby mu připravila jídlo, etc. Takže jsme ještě jeli ten večer toho 9. domů. To už tedy Lidice byly obklíčeny, dovnitř mohl každý, ven už nemohl nikdo. Když nás sebrali toho 9., že jo, nás už vyhnali, no tak naše husa seděla na vajíčkách, měli se líhnout housata. A teď nesmím si vzpomenout na ty děti. Já jsem tam ztratila bratrance, který měl jít po prázdninách do školy. To dítě, když odcházelo, tak mi řekl, když ho brali od té mámy, tak mi říkal, přijdeš za mnou. Já vám to víš, že jo, až bude volat mě, ty seš vodka, až bude dávej pozor, tak já přijdu. No protože 2 holky mýho ročníku tam šly. No tak já jsem počítala, že půjdu taky. No a pak najednou nic. Vidíte, ještě toho 9. června jsem ty husy pásla. A nevěděla jsem, že už je to vlastně naposled. Je to možné, že jsme to přežili? Tyhle věci, co se tam děly? Byli jsme tam vůbec, nebo se nám to jen zdálo? Já jsem se domníval po léta, že je to zvláštní, možná ne shoda, že to je záměr, že vybrali Lidice jakožto ves lidí. Teprve později jsem přišel na to, že ta etymologie, ten původ je jiný, ale tady šlo o to, že oni se skutečně rozhodli k rituální pomstě. Těch vesnic, které byly vypáleny, vystříleny a tak těch jsou spousty, ale tady došlo k tomu, že oni si záměrně vybrali vesnici, která je vlastně nevinná. Za druhé, která je v zázemí, nikoli v dotyku s frontou, kromě toho v oblasti takzvaného protektorátu, to jest ochranného území. I s tím, že samozřejmě postřílí co nejvíc lidí a vypálí a vymažou ji z paměti a vymažou ji z map. Lidic v květnu červnu 1945 vlastně zjistil, že nic není tak, jak to bylo dřív. Místo údolí s krásnou vesnicí, s kostelem svatého Martina, starou školou, tam nebylo vůbec nic. No, musím říct, že já nevím, že mi srdce tak tlouklo, že jsem myslel, že z toho umřu, když jsem to všecko viděl a to. Opravdu mi bylo strašně zle. Nedokázal jsem si to, protože ve očích, když jsem šel z Buštěhradu nebo ze Hřebče, jsem měl ve očích jasně vždycky celý Lidice. Všecko. Musím říct školu, kostel, rybník, všecko. A nakonec, když jsem se podíval od Buštěhradu, ta rovina, tak jsem z toho byl úplně paf. No, tak jsem to přežil nakonec, no. Pokud jde o tu celou záležitost toho naplánování a vlastně provedení toho ničení, to měnění cest, změnění toku potoka, systematické zavezení rybníka vlastně sutí z těch domů, ale kromě toho vlastně vytváření umělých proláklin v terénu, kde nikdy nebyly, navážení kamení na jiná místa, aby vlastně se úplně změnil i řekněme, ten relief toho terénu. To jsou věci, nad kterým zůstává rozum stát, stejně tak, jako jestliže někdo teda povraždí lidi a pak mu to nestačí a vlastně začne likvidovat mrtvé. Je ochoten vlastně ničit lidický hřbitov, vytahuje se rakev za rakví, a které se ničí a navíc je to využíváno jako výchovný prostředek. To víte, pro mě byl otřesný, když mě pojď jdeme, pospíchej, jedeme za tátou, že jo. No tak jsme jeli za tátou, že jo. No, přijeli jsme sem, tady pustina, nikde nikdo, akorát ten hrob, že jo. Tak jsem se ptal, kde ten táta je, že jo. No a dozvěděl jsem se, že co, tak teprve postupně jsem začal chápat, jako
o co jde, no. Je neuvěřitelné, že některé věci týkající se Lidic, ať už jde o fakta ukrytá v archivech nebo vyprávění pamětníků, anebo hlavně o obrazový materiál, že se objevuje až s odstupem desítek let. Většina těch snímků vznikala vlastně rukami pachatelů, což je případ například některých fotografií, které tady mám před sebou. Jsou to snímky příslušníků říšské pracovní služby, kteří vlastně se radí třeba v tomhle případě na dvorku jednoho z lidických domků o vlastním provádění ničení obce, nebo příslušníci říšské pracovní služby vyvracející náhrobní desku na jednom z lidických hrobů na lidickém hřbitově, nebo tady vytahující už přímo rakev z hrobu, nebo budující jakousi polní drážku, kterou budou odvážet náhrobní kameny z lidického hřbitova, které potom skončí v základech jejich kasáren. Je tady jiná série fotografií, které pro mě osobně mají daleko větší cenu, které pořídil český četník strážmistr Josef Sýkora. Pořídili v Lidicích v době, kdy tam on a jeho jednotka byli na komandování, aby vytvářeli takový ten uzavírací okruh v době, kdy už vlastně v Lidicích nebyl nikdo naživu. A on se svými přáteli tam měl na tom místě vlastně zabránit tomu, aby tam někdo vstoupil a mohl o tom přinést nějaké svědectví. Tady je dokonce právě Josef Sýkora vyfocený některým svým přítelem u cedule u vjezdu do Lidic, ale většina těch fotografií má naprosto unikátní dokumentární hodnotu. Je to vlastně vypálený kostel svatého Martina s ohořelou sýpkou, snímek vypáleného řeznictví paní Houbové, které mimochodem ještě předtím, než ho vypálili, tak ti, kteří se na vyvraždění Lidic podíleli a na jejich vypálení, tak ho vykradli a vlastně dělali si z toho svačinu přímo na návsi před tímto obchodem. Je tady vidět vlastně stojící postava četníka v takovém tom přítmí, který se dívá směrem k Makotřasům po takové dlouhé ulici a zřejmě hlídá, aby nikdo neviděl Josefa Sýkoru s fotografickým aparátem. A zajímalo by mě určitě, jestli si uvědomoval Josef Sýkor, co fotí na této fotografii, ale já předpokládám, že ano, protože to je vstupní brána do Horákova statku, ve kterém byli lidičtí muži drženi před popravou a on se pokusil aspoň vytvořit tuto fotografii, která ukazovala, kudy museli lidičtí mučedníci projít vlastně, kudy šli svoji poslední cestu. My víme z těch protokolů, že byly 2 pokusy lidických dohovořit se, o co vlastně běží. Pan farář měl pocit, že to je evidentně nedorozumění. Kubík, české jméno, nicméně Němec, vyšel s tím, že se chtěl dozvědět, co od nás vlastně chcete. Ta situace byla absurdní. A my se s ním rovněž nebavili. Postavili ke zdi, zastřelili. Kubík je tam někde dole mezi nimi. Stát před tou popravčí četou, dívat se do té pušky, nehnout se, neskácet se, nebrečet, nezrutit se. A čekat na tu kulku. A před sebou, respektive za sebou, těch řady těch mrtvých, co byli před ním, vnímat. Vzpomínat si na ty své ženy, na ty své mámy, na ty své dětice s nima a stát a nezhroutit se. Já si vůbec nedovedu představit, že bych to dokázal. To je pro mě nepříklad hrdinství v Lidicích. Smrtí to neskončilo. My můžeme obrazně říct, že ti lidičtí mužové, kteří byli zastřeleni v tomto momentě, vstoupili do boje a sehráli v něm jedinečnou pozitivní roli. Jakkoliv lidi věděli, že je to často riskantní, oni ohromnou spoustu věcí uchovali. Ale pokud jde o ty fotografie a najmě o filmy, on existuje de facto, tak říkají, dvojí materiál. Ten jeden, který točil německý kameraman, ten je točen bezprostředně, tak říkajíc, v rámci toho pogromu. Ten druhý film má, tak říkajíc, český rukopis. A došlo prostě k tomu, že 2 čeští filmaři dostali za úkol zásobit se materiálem kamerama a odvezli je. Podle mého názoru oni nevěděli, kam jedou a co je čeká.
Když jsme spolu s bratrem hovořili přímo s Čeňkem Zahradníčkem v jeho bytě a přímo na téma natáčení lidického filmu, no, tak jsme probírali různé podrobnosti, včetně toho, jak vlastně došlo k 26. červnu 1942, kdy teda dostal zprávu, že mají se dostavit celý štáb před Černínský palác, kde dostali další instrukce, aby se posléze teda dozvěděli, že jsou v Lidicích a natáčeli destrukci nejen ještě zbytků obce, vyhazování budov do povětří. Jak víme od pana Zahradníčka, on tam viděl toho mrtvého pejska u té budky, tak ho natočil a destrukce kostela, jak vyhodí do povětří a tak. No, byly jim dokonce nasazeny na místě německé ocelové přilby, kteréžto fotografie potom paradoxně se vlastně obrátily v neprospěch těch, kteří se teda toho filmování zúčastnili, protože na některých těch fotografiích se někteří i usmívají, no a to bylo samozřejmě po válce velice špatné. Tito lidé se, tak říkajíc, připletli proti své vůli do historické, obrovsky komplikované situace. A z toho pak tedy vyplynul ten dvojí efekt. Ten jeden je strašný, oni na to doplatili po válce. Jeden tedy doslova smrtí. A ten druhý je, že díky jim máme nesmírně bohatý dokumentární materiál, co se vlastně tady uprostřed České kotliny stalo. To je toť otázka, že jo, dělali pro Němce, no asi jim nic jiného nezbylo, jestli si chtěli teda uchovat ty své životy, měli rodiny. Nevím, no já osobně teda bych to považoval za velkou zásluhu, co udělali. Ono je těžko dneska to odsuzovat. Podívejte se, na druhé straně zase nebejtích teda, tak bychom třeba tady ten dokumentární film o tom ničení vůbec neměli, jo? Po válce byl tento film využit dvakrát, jednak v procesu s K.H. Frankem, kdy se některé sekvence promítaly na Pangráci. Doktor Krejčí připomíná obžalovanému jeho vlastní slova o ortelu nad Lidicemi. Frank ovšem zapírá a na nic se nepamatuje. Ale my si pamatujeme dobře a nikdy nezapomeneme. A poté odjel Čeněk Zahradníček do Norimberka, kde teda pořídil unikátní záběry rozbořeného města, zbombardovaného. Norimberk, město, které bývalo. Norimberk, jako celé Německo, je rumištěm babylonské věže pýchy a zvrácenosti národa, který chtěl vládnout světu tím, že vraždil, zrazoval a podváděl. Byl konec války, všichni se radovali. No jo, ale já, na koho jsem se těšil nejvíc, byl táta. Tři roky jsem věřila, že žije a že určitě žije, protože on byl kuchař. Tak jsem říkal, určitě vaří pro SSáky někde, tak ten se určitě vrátí. No tak teď rozpor. Teď táta není, já jsem svobodná, mám se radovat z čeho. A teď si představte, jak mají zpracovat tu skutečnost ty lidské ženy, které se vrátily a ty své děti nenašly. A ta sousedka, tý se to dítě vrátilo. Jak žít? A tu malá Mulákovou jsem potom jednou potkala. Vedla jsem za ruku 2letýho Honzu a 6letou Jitku a ona mi říká, Jaří, já už mohla mít takovýhle vnoučata. Já jsem se jí pak vyhybala. Říct si tu skutečnost, ten svůj úděl a než to celý život, tak, aby si neublížila sobě a neublížila jiným. No co jsem jí měla na to říct? Ona ztratila tu žábu a 12letého kluka. Žena, která se vrátila, už nemohla mít svoje děti. Už jí bylo k té 50. No tak co?
tak zůstala sama. Potom v roce 1945 se otevřelo druhé dějství Lidic. A je to dějství, které v jistém smyslu není jenom, že na to vzpomínáme s pohnutím, ale je to velmi často i dějství, které má celou řadu tragických rysů. Čeněk Zahradníček, náš nejgeniálnější kameraman v historii našeho filmu, no tak po únoru 1948 už nesměl v kinematografii vůbec působit, pouze jaksi v amatérských klubech. Byla to pro něj jistě životní trauma, ale Kučera sám říkal, že vlastně nemá jakékoliv výčitky, že plnil svoji novinářskou povinnost i za těchto vlastně velice šibeničních okolností, čili spíše to cítil teda jako společenskou křivdu a nepochopení a pochopitelně ty perzekuce nebo spíše diskriminace, které léta zažíval, teda se nemohly nějakým způsobem neprojevit na jeho psychickém stavu. No. A pochopitelně potom tedy jaksi náhle a řeklo by se nevysvětlitelně, bez jakéhokoliv tedy vyjádření, ukončil dobrovolně svůj život v září 1977. Je to osud všecko, víte. Já, kdybych bývala zůstala v tom internátě, že mi ho neto, teď příbuzní začali běhat, protože až mysleli, že jsem v internátě v té Praze. No ale zase vám řeknu jednu věc. Zas bych bývala nezachránila maminku. Víte, to je, já říkám, to je všecko osud řízený osudem a řídí to asi dobře. Já jsem byla rozmazlený protivný dítě a tak mě život pak naučil. Pokud jde o propagandu, já myslím, že každý historický jev se dá vykládat různými způsoby. Velmi často právě podle interesu toho, kdo o něm vypráví. No bohužel, já vám něco řeknu. Řeknu to, jak to bylo. Tady na návsi se začaly prodávat pomeranče, když bylo výročí, banány a to je nedostatkové zboží. Takže sem jezdili lidi, nakoupili a šli domů. A u hrobu se hodně jako mluvilo okolo. To byla jako tribuna politiků tady. Každý si tady vykládal svoje rozumy. Přitom a vlastně to byla taková divná vzpomínka. Já si říkám, u hrobu se má nejvejš pomodlit a hlavně být sticha. Já si myslím, že ta propaganda, která velmi často pracovala jenom s těma základníma elementárníma faktama, nebyla s to povýšit v podstatě tuto událost na to, co v té události je skryto. Tam je skutečně, dá se říct, ten moment toho dějného mementa, toho varování, stále naléhavějšího. No, zaplať vám, že to za náma a doufejme, že se to nebude opakovat někdy už. Ale ono se to bohužel opakuje. Já si pamatuju, že děvčata jako vlák, že potom, když jsme se tam sešli, tak jsme říkali, tady bychom měli přísahat, že už tohle už ve světě nikdy nebude. Je to pořád. Je to pořád, no. Lidi jsou nepoučitelní. A my se teď k tomu po 70 letech vracíme a zjišťujeme otřesnou skutečnost, že to, co tenkrát zasloumalo světem, se najednou stalo v průběhu těch 70 let jevem, který je dost běžný, protože všecko to, co jsem vyjmenoval, tu eliminaci, to soustředění na nevinné lidi, to záměrné zabíjení co největšího počtu až po to slavnostní vyhlášení, to všecko přece nese znaky teroristického aktu, na který už jsme tak říkají zvyklí v sérii. Ta bestializace tohoto světa, ta má dějinné předznamenání v té lidické tragedii, v té obci lidí.
V den, kdy nacisté změnili osud jedné klidné kladenské vesnice, byl Reinhard Heydrich 6 dní po smrti. Parašutistům, které čeká rozhodující boj v kostele svatého Cyrila a Metoděje, zbývá 8 dní života. O jejich dopadení rozhodla zrada. Nechala však na sebe čekat celé 3 týdny od útoku na zastupujícího říšského protektora. 3 týdny represí, z nichž Lidice byly tou největší, i když co je v měřítku masové vraždy větší a co menší.